loterijního závodu o mistrovství republiky v Českém Krumlově se zúčastnili naši nejlepší jezdci. Hned po startu se dostal do čela Chasa. První zatáčce však upadl a pak už jen bojoval o zlepšení pořadí v závodě strojů do 250 kubických centimetrů. Od pátého kola jezdil už jako první zasloužilý mistr sportu Jaromír Čížek s číslem 1, který předjížděl jednoho závodníka za druhým o celé kolo. V prvním terénním závodě o mistrovství republiky v Krumlově pod Kletí zvítězil Jaromír Čížek, který si tak skvěle vede i v soutěži o mistrovství Evropy. Významným vítězstvím našich motoristů byly závody o titul mistra Evropy v terénní jízdě, kterých se zúčastnila řada nejlepších jezdců evropských států. Ze 12 závodů jich náš Jaromír Čížek, který má startovní číslo 1, vyhrál 7. V nejtěžších závodech ve Švýcarsku, ve Francii, v Holandsku, v Belgii, Lucembursku, v Anglii i doma v Československu byl vždycky první. A to je v silné mezinárodní konkurenci opravdu skvělý výkon. Sportovní fanoušky i motocyklové odborníky udivovala jak mistrovská jízda Čížka, tak obdivuhodný výkon jeho 250ky Javy. V mistrovském závodě v Šárce jsme se mohli přesvědčit na vlastní oči, že Jaromír Čížek je opravdu nejlepší v Evropě. Ten 58. rok byl opravdu ohromný. Na mistrovství Evropy z 12 závodů jsem vyhrál 7, takže to vlastně bylo jasný. Bylo to díky dobrému motocyklu, který měl výkon a v neposlední řadě to bylo dobrou obsluhou Jardy Mladýho, mýho mechanika, který mě vždycky udělal motocykl tak, že nevysadil a vždycky dojel. Možná, že jsem tomu taky někdy přispěl já. Potom jsme motorku oprášili, trochu nalakovali a vyrazil jsem na mistrovství příští rok. Během zimy ale konkurence nespala, motorky vylepšila a byla to škoda, protože jsme mohli vyhrát eventuálně trochu víc. Spali jsme na vařínech a to byla naše chyba. Od té doby uplynulo dlouhých 15 let. Jaromíra Čížka však najdeme stále mezi motory. Uplatňuje dál bohaté zkušenosti, které získal za dlouhá léta závodění. Ještě před 3 lety jsem nevěděl, že v Čakovicích vůbec nějaký autoservis existuje. Náhodou jsem tam zajel a dostal jsem nabídku, abych tu dělal vedoucího. Nejdřív jsem nechtěl, protože jsem věděl, že to je práce náročná a zodpovědná. Ale nakonec jsem si to rozmyslel a nabídku jsem přijal. Starostí je hodně, ale jsou takové, které mám rád, protože jsou zase kolem motorů, které mě přitahovaly celý život. A tak se po letech závodění a cestování světem vrací Jaromír Čížek zpátky do míst, v nichž prožil dětství. Vrací se do Čakovic, kde začal svou sportovní dráhu. Už jako malý kluk jsem začal jezdit na kole, ale normální ježdění mě nikdy nebavilo. Vždycky jsem chtěl, aby to dělalo něco jiného, než aby to jezdilo rovně. Proto jsem vyhledával různé kopečky, skákačky, jenom ne jezdit normálně jako všichni ostatní. Taky schody u kostela v Čakovicích a mnozí občané, kteří mě znají z mládí, by mohli vyprávět, co jsem se tam navyváděl. Původně chtěl být pilotem. Připadalo mu to odvážné, romantické. Ale rodiče mu odmítli podepsat přihlášku do pilotní školy. Letadlo se jim vůbec nezdálo romantické. A tak si Jaromír Čížek musel vybrat
bezpečnější povolání. Stal se motocyklovým závodníkem. Začátky byly opravdu těžký. Bylo mě 19 let, když jsem si postavil první závodní motocykl. Materiál nebyl, tak bylo nutné si ho postavit z materiálu, který tady zbyl po Němcích. Byla to Dekáva 125. První sezónu jsem s ní žádný velký úspěchy neudělal. Ale do příští sezóny jsem si zamontoval motor ČZ 125, který jsem si sám upravil a ten už měl velmi dobrý výkon. V sezóně 48 na silničních závodech jsem téměř neměl konkurenci a všechny závody na silnici jsem vyhrál. A tak i pokračovala sezóna dál a byl jsem opravdu s tím spokojený. Ovšem, nad tím jsem nepřemýšlel, až jsem měl jednu myšlenku, jenom závodit a závodit a zase závodit. Ale jak jsem se dostal k terénu, to bych musel ještě říct podrobněji. Potom jsem přišel na vojnu a najednou jsem byl pozvaný k rozkazu. A dostal jsem přímo rozkazem, že v neděli startuju na terénním závodě tam a tam. Já jsem se divil prostě, co, teď já to neumím, ani to nejezdím, ale přesto prostě je to rozkaz, tak jsem to jel. A ten závod jsem vyhrál, potom jsem vyhrál další závod terénní. Tak se mě to zalíbilo, že jsem terénu ostal věrnej, i když jsem byl potom v civilu. Byl jsem asi dobrý, protože se o mě začala zajímat továrna Java a stal jsem se jejich továrním jezdcem. V Javě vydržel plných 13 let. A byla to léta, v nich pojmy Java, Československo, Čížek znamenala sportovní úspěchy. Jel jeden vítězný závod za druhým. Přivážel plakety, poháry, vavřínové věnce. Mnoho let byly sportovní stránky popsány líčením jeho úspěchů. Desítky kilometrů a kanistry benzínu projel jen při objíždění čestných kol vítězů. V celé Evropě mnohokrát zněla nad sportovními kolbišti právě jeho zásluhou československá hymna. 13krát se stal mistrem republiky. Jednou stanul na stupni nejvyšším a získal titul mistra Evropy. Svět motocyklových závodů je světem, který nezapomíná na své mistry, na své hrdiny. Patří mezi ně i František Šťastný. Na Jardu Čížka, na Jardu mám ty nejlepší vzpomínky, které na závody vůbec můžu mít. Začali jsme spolu závodit na silničních závodech, kde Jarda byl výborným závodníkem, mimo to byl také výborným kamarádem. Potom, když Jarda přešel na terénní závody, tak dovedl využít vždycky to, co se naučil na silnici, velkou bojovnost, byl to doslova dravec, a v terénu si dovedl najít tu nejlepší trať a nejlepší stopu, po které se dalo jet. Já sám jsem na mnohých závodech byl jako divák, když Jarda jezdil v terénu, a mimo tovární signalizátory jsem byl tím, který ho taky nějak tak z kamarádství vedl. Když Jarda jel dobře, že tedy se dalo jet pořád stejně, tak jsem dělal, že teda na houslíčky, že je to výborný. Když po něm někdo šel, nebo když trošičku zlajdačil a jel volněji, tak teda bubínky, aby bylo vidět, že si má trošičku pospíšit. No, jinak to byl závodník skutečně velkého formátu a přál bych, aby se někdo druhý takový našel. Čárka, to bylo volání. Vábnička přitahující celé muže, aby se v jejím obtížném terénu potýkali a měřili své síly. Jaromír Čížek slyšel její volání, oblíbil si ji. A právě zde nejčastěji a nejraději dokazoval své jezdecké umění. Říkávalo se, že Čížek proslavil Šárku, ale on vždycky tvrdí opak. Šárka proslavila jeho.
To jednou v Belgii, bylo to myslím v 57. roce, jsem měl takovou strašnou soutěž. Pršelo, bahno, zima, no nelidský podmínky. Byla to soutěž na 1000 kilometrů a byly to dva okruhy po 500 kilometrech. Když jsem skončil těch 500 kilometrů poprvé, protože soutěž jela dvakrát přes Brusel, tak jsme tam měli malou přestávku a tam jsem řekl, že nejedu, protože to nebylo prostě možný. Mokrý boty, šaty, všude prostě plno vody, značky byly pryč, bloudil jsem stále a prostě se to nedalo vůbec snést. Bylo to něco strašného, co jsem nikdy v životě nejel. Ale v tom momentě se tam přimotal zástupce, který prodával naše motocykly v Belgii a přišel se zprávou, že už v soutěži pokračuje pouze 17 jezdců. Tak jsem si řekl, Čišku, to už je zajímavý. 120 jezdců na startu a 17 jezdců v cíli prvního kola. To přece motorka vrčí, tak musíme jet. Pokračoval jsem v soutěži, jedu, ale přesto situace začala být velmi tíživá zase. V té jedné kontrole byl zase ten belgický zástupce, který někde vyčmuchal, že za mnou jede 10 minut jezdec a že má cestou špiony. To znamená jezdce, který ho vodějí po ideálních cestách, jedou eventuálně chvilkama i mimo trať, abych si na něj počkal, jel jsem s ním. To jsem taky provedl, že jsem teda risknul a těch 10 minut jsem ztratil. Před Bruselem asi tak 60 kilometrů se mu zasekla přední vidlice a přestala mu pérovat. Tuto situaci už znám z předešlých případů, kdy se to stalo někdy mně a vím, jak se s tím špatně jede. Viděl jsem, že teď nastala moje chvíle a prásknul jsem do toho, abych mu těch 10 minut ujel. Ale chyba lávky, za pár kilometrů se dostavila asfaltka, po které se s tou vidlicí jakž tak prostě dá jet. Do Bruselu se mně podařilo, že jsem mu ujel 4 kilometry, takže jsem do Bruselu vlastně přijel první a přesto poslední. V cíli mě i jeho vítalo plno lidí, plno jezdců, který vypadli z těch 120 s kypsem a různě pochroumaný, protože se přišli podívat, kdo vlastně tu soutěž vydrží. Toto byl pro mě jeden nejtěžších závodů a soutěží, kterou jsem kdy absolvoval, aniž jsem se stal mistrem světa nebo mistrem Evropy, protože jsem byl vlastně první a byl jsem zároveň taky poslední a pouze druhej. Nikdo jiný nedojel. Motocyklový závodník se nesetkává se svými soupeři jenom na trati, v terénu. Stává se, že největší soupeři v závodě jsou v soukromí nejlepšími kamarády. A to je na sportu krásné. Zanechává vzpomínky nejen na slavné závody, ale také na velká sportovní přátelství. Měl jsem výbornýho přítele. Byl to Angličan, jmenoval se Stonebridge. Měl mě hodně rád, byl takovej jemnej, všichni se mu říkali farář. Ale když jsme odstartovali, no bylo to hrozný. Učínej gauner neznal bratra. Ramena, kotvil, kopal, no hrůza. A když se dojelo, vždycky přišel a povídá: Žeromír, OK? Já pám, jo, OK, ty pse. A tenhle ten kluk se později zabil. Já vím, že žádná manželka sportovce to nemá lehký. Já jsem nikdy proti jardovému závodění nebyla. Naopak se mi to líbilo a na většinu závodů jsem jezdívala s ním. Dost trati jsme spolu prošli. A když toho nechal, tak mi to bylo trochu líto. Po 15 letech jsme nakonec nevěděli, co s volnýma nedělema. All right.
A znovu Šárka, věčná pokušitelka. Jaromír Čížek jí dodnes rád vyhledává, nyní už tichou a klidnou, aby jí opět na chvíli vytrhnul řevem motoru z ospalé letargie. Šárku, tu pravou Šárku, která si zaslouží přízvisko divoká, nelákají zástupy turistů, stejně jako Čížka nevábí hladký beton dálnic. Jeho osudem je terén, rozbahnělá koryta, prudké padáky, které by dokázaly vyčerpat i závodníka mnohem mladšího. Jaromír Čížek projel celý svět. Nejdříve s motorkou a později, když zanechal závodění, jako zástupce motokovu. Několik let jezdil u pražské taxislužby. Nedělal ve svém životě nic, co by nesouviselo s motorismem. Čížkovic rodina by si vlastně mohla dát do erbu spalovací motor, manželka jezdí s taxíkem dodnes. A syn, i když mu ještě není 19, pracuje jako instruktor v autoškole. Autokros je hezká věc, velmi hezká, je mladá, je atraktivní. Mně se líbí proto, že se zase nejezdí normálně. Skáče se, jezdí se přes kopečky, tak jako to bývalo dřív. Bylo to v 70. roce, jsem viděl první autokros v Pardubicích. Rozhodl jsem se, že musím zase závodit. Postavil jsem si Bugu, a začal jsem znova jezdit. Ale pak se ozvala nemoc, možná, že z motocyklu. Synovi se naskytla příležitost, bylo tady auto, táta nemůže, já to zkusím. Tak jsem ho nechal jezdit. On měl 14 dní řidičák, závodnickou licenci vyžebral někde na Svazarmu a jeli jsme na první závod do Mladé Boleslavy. Byl jsem překvapen, protože jel velmi dobře. Nechal jsem ho jezdit celou sezónu. Na letošní rok stavíme Bugu novou, výkonnější, ale ještě nejsem rozhodnutý a nevím přesně, jestli to přece jenom nepřenechám synovi. Pádů a zranění jsem měl dost, ale nebyly nikdy tak vážný, protože jsem si nezlomil nohu ani ruku, ale ty drobnosti kolem, ty přece jenom praskaly, protože se člověk v té šlamastice s něčím potkal. Někdy to byl prst na ruce, na noze, někdy ta klíční kost, bylo to někdy žebro, bylo i víc žeber, ale žebro není tak nic důležitýho, aby se s tím příští neděli nedalo startovat. Nesmělo se tak zhluboka dýchat, nesmělo se kašlat, ale když se něco chce a když je někdo do závodu zanícený, jako jsem byl tenkrát já, tak to nevadí, hlavně, že se závodí. Ten, kdo tohle nezažil, těžko dovede pochopit, co se děje v hlavě kluka z Československa, 2000 kilometrů z domova, když stojí na stupních vítězů, dostává věnec, hraje se státní hymna a jede čestné kolo. Řadějí se diváci proto, aby dostali autogram. Je to pocit, který se těžko dá vyjádřit slovy a myslím, že ho málo kdo dovede pochopit. Existuje však ještě jiný pocit vítězství. Vítězství ve druhém poločase. A Jaromír Čížek vítězí znovu. Věnuje se práci, které dokonale rozumí a kterou má rád. Je jako námořník, stejně jako on miluje své moře, i když už na něj nevyplouvá. Miluje motory, rozumí jim a dokáže si jich vážit.
právě Jaromír Čížek nejlépe ví, jak záleží na každém sebemenším detailu, má-li stroj, na němž závisí lidský život, pracovat bezvadně. V čakovickém servisu našel nejlepší uplatnění. Pracuje zde stejně poctivě, jako poctivě závodil. Pro mě nebyl motocykl jenom dopravním prostředkem. Bylo to něco daleko víc. Měl jsem vždycky pocit, že je nutné s tím motocyklem se zžít a být vlastně jako jeden celek. Jedině, když dosáhnete absolutního spojení se strojem, můžete mít dokonalý a zrušující pocit z jízdy. Když tomu ještě přidáte napětí ze závodu, touhu zvítězit, je to nádherný pocit. Vracím se k těmhle okamžikům a pocitům a jsem moc rád, že jsem to všechno dělal a že jsem to všechno prožil.